tady nastřílela na holuby. No, počkej, Hop. to má dvě. Jaká je doma? Hop. No jak to vypadá, bro? Julinka, no a kafe je svůj? Která má přijde. Hop. Fakt? Teda i poslal před polem, máš jak vysvětlit, kam má jet? Dokud si přetočím to. Ne, normálně, ať jde pěšky, dají košíček, 2 termosky. Hop. No a když tak, jak se no a asi přijdeš 1,5 litra, protože zás samozřejmě nikdo nevzal, jenom panča. A zás nikdo nepije. Jsou. Hop. To je jenom Hop. Což to skoro do 50 tady mohla být dojet, ne? No tak asi ne, tak dojet bez něčím jiným teda.